Karel Štěpánek se narodil v roce 1883. Po vystudování Vysoké školy technické v Praze prodělal službu jednoročního dobrovolníka v rakousko-uherské armádě a stal se důstojníkem záloze. Po vypuknutí první světové války jej opětně povolali do armády a roku 1915 padl do ruského zajetí. Dva roky na to nastoupil službu v československých legiích, s nimiž se vrátil do Československa v roce 1920. Po krátkodobém působení na Ministerstvu národní obrany a u ženijního pluku 5 sloužil v letech 1922 až 1928 u železničního pluku v Pardubicích, kterému od roku 1923 velel. Po absolvování kurzu pro vyšší velitele se v roce 1929 stal velitelem ženijního vojska Zemského vojenského velitelství v Brně a od roku 1932 v Bratislavě. Do hodnosti brigádního generála jej povýšili v roce 1933. O rok později se stal přednostou prvního oddělení 4. odboru Ministerstva národní obrany. V březnu 1935 následovalo přidělení do funkce přednosty 2. technického oddělení ředitelství opevňovacích prací. V době všeobecné mobilizace československé branné moci vykonával na přelomu září a října 1938 funkci ředitele technických prací a velitelství ČV sídlícím v Bystřici nad Pernštejnem. V roce 1939 byl pověřen funkcí ředitele ředitelství opevňovacích prací. Službu v československé armádě ukončil v červnu roku 1939. Zemřel v Ústraní v roce 1966.